Řím dosud punská kledba svírá, v bohatství dusí se a zmírá, dřív musí hrůz dozrát míra. Za 10 let, 53 dní, nad Klaudiem se rození a touha jeho se naplní. Až oněmí a opustí svět, teprve za 1900 let budou Klaudiovi rozumět. Slyšeli jsme Sibylinu věštbu z anglického seriálu BBC podle románu Roberta Gravese Já Claudius. Sibylu dabovala a mým hostem, se kterým si dnes budu povídat, je herečka Zdenka Procházková. Dobrý den. Paní Procházková, kdy vás poprvé napadla myšlenka přihlásit se na konzervatoř? To je dávno, dávno tomu. Jsem byla ještě na gymnáziu, reálné gymnáziu tady na Lobkovickém náměstí, kde jsme měli vynikajícího profesora kreslení, který byl takový umělec, že dokonce sestavil kroužek, herecký kroužek. Hráli jsme dokonce v Uránii tehdejší a jednou jsme hráli Soud lásky ve Vinohradském divadle, no a já jsem byla teda jeho členem a strašně jsem se do toho zamilovala. Takže už ze sexty jsem prostě šla na konzervatoř proti samozřejmě vůli mých rodičů, kteří chtěli, abych udělala maturitu, což jsem potom udělala, ale... Na konzervatoři. Ano. A co jste tenkrát musela při talentové zkoušce předvést? Pamatujete si, jaký byl požadavek? Nějaký monolog ze Shakespeara? Ne. Já vím, že jsem dělala básničku od hořejšího paní z námoří, která se mi strašně líbila. A nějakým... Moment. Já vím, co jsem dělala, monolog. Ježíš, já teď si nevzpomenu. Monolog jsem dělala. A pamatuju, že tam seděl pan Plachý a Salcer a tak, no to byla ještě ta stará garda. A já jsem měla strašnou trému a ten pan Plachý, když mě viděl, tak potichu řekl, to je ale hezká holka. A ze mě všechno spadlo a já jsem, už vím, Johanku z Arku. Já jsem šla do prvního ročníku, ovšem. Já jsem potom musela přestoupit do Brna, jelikož jsem začala filmovat a to se nesmělo na konzervatoři. A to jsem dělala Mrtvýho mezi živými a tam jsem se zblížila s Karlem Hegerem. A pak už jsem dělala druhý film Týden v tichém domě a to bylo o prázdninách. A takže když jsem přijela potom do Prahy, tak pan doktor Haller, který byl tenkrát ředitelem konzervatoře, řekl, jo, tak tohle nejde, vy budete vyloučená. A já jsem říkala, no to je mě strašně líto, ale co mám dělat? A to jsem právě měla už podepsanou smlouvu na Týden v tichém domě. On řekl, tak to uděláme podmínečně. A jsem říkala, to já nemůžu, protože já začínám točit Týden v tichém domě. No a Karel tenkrát zavolal do Brna panu profesorovi Waltrovi, který byl ředitelem konzervatoře v Brně. A ten řekl, jo, to přece je neuvěřitelné u nás. Naopak, my jsme šťastní, když naši žáci už mohou profesionálně vystupovat a prokáží tak, že jsou talentovaní a dobří. No, takže mě přijali na koncert, dělala jsem tam zkoušky, to jsem dělala z Salome, to si pamatuju. A pan profesor Walter, který byl také ředitelem Svobodného divadla tenkrát, když mě viděl s tou Salome, tak mě okamžitě angažoval. Prostě jsem hostovala u něj v tom Svobodném divadle a taky, to se jmenovalo Od Pužeta, Šťastný věk, tak v tom jsem hrála hlavní roli a touto hlavní roli jsem prakticky absolvovala, že jsem nemusela dělat už zkoušky. Takže a pak jsem šla do Opavy. To bylo vaše první profesionální angažmá nebo zkušenost? Jo, ono to nebylo angažmá. Já jsem tam jako žačka, jsem tam prakticky za určitý honorář, na který jsem neměla smlouvu, to byl takový uznávací honorář, tak
jsem v tom Svobodném divadle hrála. Mm-hmm. Hrál tam taky Balvín se mnou, který potom teda ten dramaturg a vynikající tady v Praze taky spisovatel Josef Balvín. Na té pražské konzervatoři už jste zmiňovala pana Plachého, to byl váš učitel. Ano. A můžete zmínit ještě další pedagogy herectví a souvisejících předmětů? Říkám, Salce to byl vynikající režisér, to byly opravdu jako pak paní Iblová, to vám nic neřekne, protože to jsou už lidi, kteří nežijí a kteří prakticky, já nevím, jak bych to řekla, by paní Iblová byla třeba výborná herečka v Brně. V Brně taky byl profesor Vozák a já vám nemůžu říct, protože ti všichni přišli až potom, pak teda mě po válce, první rok, tam přišel Pešek, Heger, tam potom přišla ta mladá garda, která mě ještě teda chvilku učila, než jsem přešla do Brna. Když přišlo osvobození, jaká to byla pro divadelníky doba? Divadla se zakládala, takže asi... Ale no, nádherná, no hlavně taky konzervatoř byla zavřená, my jsme byli nasazený v... Totálně. To jmenovala se Dorka, ta fabrika byla to... Ne, tam se pletly copánky z líkocele a každý den jsme museli 30 metrů naplést, no a přitom jsme to mohli dělat taky doma a bylo to poněkud honorované, takže ty, které z nás měli rodiče, kteří nás mohli podporovat, tak my jsme to, tu práci dávali kamarádkám, které na těch penězích víc lpěli, takže to všechno šlo. Tohle bylo lepší než ty, kteří byli nasazený třeba v těch lékárnách a tak, nebo to nebyly lékárny, výroba léků. Jaký byl pan Plachý například pedagog? Vzpomenete si na něj? Já si myslím, že velice dobrý, protože on, jak bych to řekla, trval spíš na těch věcech, třeba na dechu, na síle hlasu a tak. On vždycky právě třeba říkal, šáhněte si, tady to musí důnět, tady, to je ono. A nebo naopak zase přes hlavu a nás učil, jak zacházet s hlasem a samozřejmě taky herectví a tak nějaký básničky, ale pro něj bylo důležitý, aby ten mladý člověk, který ovšem měl talent, jinak by se na tu konzervatoř nedostal, tak aby se ten talent rozvíjel sám, ale na základě opravdu pevných dispozic, které musí mít, aby byl dobrým hercem. Technických dispozic. Jeho osud byl trochu smutný, on v 52. roce prý spáchal sebevraždu. Říká se, že mu někdo pomohl ze státní bezpečnosti. Nevíte náhodou o tom něco víc? Já jenom vím o tom, že jsem u toho byla. Ale autobusem my jsme jeli na zájezd tenkrát a v Veselovském divadle byl sraz všech herců. A já jsem tenkrát teda byla doprovázet Hegera, a protože Plachý nepřišel a pan Roubal, to byl, ježiši, vidíte, na tohle si pamatuju a co jsem měla včera v obědu, ne. To byl inspicient, tak ten ho volal domů a on říkal, ach, já jsem se spodil, já už jedu. Teď jsme čekali, půl hodiny, zase nebyl Roubal, zase volal. A tam byl opět ten Plachý doma a tak on řekl, Roubal, my bereme autobus a jedeme za váma, aby si nasednete u domu. No. A já jsem jela s nimi, protože já jsem bydlela tady na Vinohradech, jak si řekla, vystoupím a zkrátka jsme zastavili před domem, kde Plachý bydlel a ten moment prostě hrozná rána, my jsme otevřeli dveře a Mařena Vášová, která byla takhle u šoféra první, tak tomu letěla, tam ležel prostě Plachý, který měl ještě otevřený oči a
Ona ho takhle vzala a říká, Jirko, Jirko. No a konec. A já jsem tam stála a prostě mě běhal mráz po zádech a říká se, já to ovšem nevím, nemůžu potvrdit, že v tu chvíli vyšli nějaký dva páni z toho domu a nasedli do Tudora, který tam stál a odjeli, aniž by si všimli, co se tam děje. Já nevím, no. Vy jste se po roce v té Opavě vrátila do Prahy, je to tak? Po roce, počkejte, to byl... Já jsem se vrátila v 48. roce, když naši soudruzi nás tedy vzali pod svá křídla a vyhodili ředitele Oskara Linharta, který přišel z Brna, který nás tam... To byl výborný soubor, tam byla Vlasta Fialová, tam byl národní umělec Berman, to byla i opera, i činohra, i balet dohromady. Tam byla spousta Horáček, tam byla spousta vynikajících lidí, kteří potom byli v Národním divadle a tak. A Jarmila Zítková, ta taky spáchala pak sebevraždu v Plzni. Víte, bylo nás tam tolik a každý měl svůj zvláštní osud a bylo to velice dobrý divadlo. No a samozřejmě, že v únoru 48 pana ředitele vyhodili a přišel tam jakýsi pan soudruh Macháček, ne teda ten Macháček slavný, protože někdo, já nevím, nikdo ho neznal, ale ten okamžitě změnil repertoár v Opavském divadle a nasadil hry, které byly teda nemožné. A my jsme skoro všichni, kromě takových těch, kteří neměli možnost jít někam jinam, jsme odešli, dali výpověď. A já jsem právě v té době, jak jsem říkala, už trochu točila a ustavilo se divadlo Státního filmu, do kterého jsem teda byla angažována a byla tam zase 3 roky, než to divadlo zavřeli. No a pak jsem šla do Městský divadlo pražský. To divadlo Státního filmu, jak píšete ve své knižce vzpomínkové, byl takový zvláštní, podivný konglomerát všeho možného. Můžete o tom něco víc říct, kdo tam vlastně všechno byl? Ježiši, Korbelář, Rušinský, tam přecházeli lidi, kteří hodně točili a kterým záleželo na tom, aby měli klid, protože oni byli angažováni v různých divadlech a ta divadla jim samozřejmě nerada dávala dovolenou, byť neplacenou, z doby, kdy hráli a kdy zkoušeli a tak. Takže film s tím měl potíže a točívalo se i v noci. Takže se rozhodli, že udělají vlastní divadlo, kde lidi budou hrát, budou tam alternace, aby prostě každý z nich, kdo bude točit, aby byl volný, aby měl alternaci v divadle, kdo by za něj hrál a, no, a zkrátka, aby byli ti herci volní. Bylo to dost pofiderní v tom, že se najednou ukázalo, protože tenkrát jsme měli každý honorář za den, za filmovací den. Ano. A teď se zjistilo, že když ale točíte, tak je to ten jeden honorář za filmovací den a hrál jste prakticky zadarmo, protože to se odpočítávalo od gáže. Ano, takže vlastně to, co jste dostala za honorář ve filmu, o to jste přišla na výplatní pásce z divadla. Přesně tak. To divadlo Státního filmu bylo běžné, repertoárové divadlo. Ano. Taky jsem se vás v té souvislosti chtěl zeptat. Vy jste právě zažila tu dobu, kdy skončili Továrníci, Milovníci a herci tohoto typu, přestal o ně být zájem a nastoupili Budovatelé a Svazáci. Jak to tenkrát ti prvorepublikoví herci nesli, když o ně přestával být zájem? Co přestal být zájem, nepřestal, ty hráli dál. Myslím si, ti Milovníci jako Sváťa Beneš a Nový a tak to
Vždyť si všimněte těch filmů, které byly, a jenom měli jiný obsah, ale těch rolí byla spousta. Ale ten režim je připravil o to, čemu se asi dneska říká image. Ach, to bych neřekla. Ne? Ne, to bych neřekla, protože ti všichni byli slavní. Já si právě pamatuju právě u sváti Beneše, který byl takovým milovníkem, a tak tam slečny stály na něj fronty a stříhali mu kravatu, aby měli něco od něj. Ne, to všechno bylo ještě tedy za... Pak byly tři roky poválečné svobody, ano. To se lidé asi znovu nadechli, byla ano. Asi pozitivní nálada, jenže potom přišel únor. A právě ti milovníci a herci prvorepublikoví zřejmě měli problém najít uplatnění. Nebo se mýlím? Já nevím, já myslím, že tam zatím nebyl nikdo, kdo ještě nesměl. To přišlo potom, kdy vyloženě, ne že by pro ně nebyly role, ale kdy lidi nesměli hrát, kdy byli tedy perzekováni. Podívejte, to byly takový... Já nevím, jak bych to řekla, to prostě herec je strašně omezen tím, jestli mu někdo něco nabídne nebo nenabídne. To je hrozný povolání, protože spisovatel si může doma psát a dát to do šuplíku a malíř může malovat a postavit si to ke zdi a čekat, až eventuálně to bude moc prodávat. Herec ne. Herec si nemůže doma naštudovat Ofélii nebo Hamleta nebo a teď si to hrát v kruhu rodiny. Takže to byla perzekuce ve smyslu, že ti lidi nedostávali role. Než v tom, že by byli říkat, ty nesmíš, teď tady nám něco podepiš. Jaká byla vaše první zkušenost s mikrofonem? Bylo to v rozhlase, nebo v dabingu, nebo... Ježíš, to já už nevím. A chodili jste třeba jako studenti konzervatoře do rozhlasu něco? Hrát nebo ne? No my jsme tenkrát nesměli vůbec účinkovat jako profesionálové. Ne, to všechno přišlo až potom. Vůbec nemám ponětí. V dabingu jsem byla ze začátku dost často, ovšem já potom tím, že jsem byla angažovaná v Burgtheatru a byla tedy v Německu a tak jsem přišla o mnoha léta tady. A když jsem se vrátila, tak prostě jsem tam, ale nebyla jsem nikdy takovou tou... že by mě nějaký režisér byl protěžoval, že by mě byl chtěl star, ať už dabingovou nebo rozhlasovou. V té souvislosti ještě předtím jsem se chtěl zeptat. V roce 1938 byla u nás uvedena Disneyova pohádka Sněhurka a režíroval to Miroslav Jareš, režisér z rozhlasu, ano. A překládal a upravoval dialogy Erik Adolf Saudek. Saudek, ježiši, to byl vynikající překladatel Shakespeara. Máte s ním třeba vy nějakou osobní zkušenost, ať už nemám, s panem Saudkem? Já jsem ho znala, ale ne. A s panem Jarešem? Rozhlasu jste něco točila? Taky ne, s ním jsem nikdy nedělal. V závěru roku 1949 byl u nás natočen první poválečný dabing Nebezpečná křižovatka. A účastnili se ho kromě Miroslava Geberta, který byl tím prvním, kdo u nás s touhle profesí začal, taky trojice mladých překladatelek a záhy režisérek. Věra Barešová, Irena Skružná a Blanka Nováková. Kromě ní i Kerouš. No to s těma jsem dělala, s Barešovou míň, ale s Irenou Kružnou jsem dělala, s Blankou Novákovou často.
V té nebezpečné křižovatce mimo jiné daboval i pan Marwan, který ovšem záhy dabovat přestal, protože se zalekl asociace z kina při uvedení tohoto filmu, kdy jeden z diváků nahlas, když slyšel hlas Marwana, tak zvolal Ejhle Marwan. A zalekl se téhle asociace a dabovat přestal. A totéž i pan Pivec, který prohlásil, že dabing je przněním filmu. Jaký na to máte názor? Víte, dřív byly za tedy mého velikého mládí jenom titulky. Teďka samozřejmě, že velice mladí lidé si to nemohli přečíst, protože ještě tak rychle neuměli číst. Stejně tak jako lidé na venkově a tak, kteří nebyli ti lidé nebyli zvyklí tak nějak běžně číst. To znamená, že to mělo svůj velký význam, nehledě k tomu, že tenkrát už v Americe se dávno dabovalo a tak. Že to mělo svůj velký význam právě proto, aby lidi chodili do kina. Protože tím okamžikem, kdy slyšeli tu češtinu, a my jsme měli velice dobrý dabing, takže myslím, že naopak ten dabing velice pomohl spopularizovat různé filmy. Já myslím, že to bylo v pořádku. Podívejte se, takovej Filipovský, ten si nakonec udělal veliký jméno zrovna tím dabingem, tím Louis de Funès. Já mám u vás poznamenaný první váš dabovaný film, že byl Život v Kanafasu. To byl náš čtvrtý dabovaný film vůbec. Nepamatujete si náhodou, prý jste tam dabovala Snachu, jestli z toho nemáte. Josef Hašler, to byl taky jeden z našich prvních režisérů. Nepamatujete si na něj? A na pana Geberta? To jména mi samozřejmě říkají, ale na nějaké setkání nebo práci s ním vůbec ne. A pan Kerouš? Taky. Zachránce, ten režíroval film Zachránce matek a Děti kapitána Granta. Ježíši, Děti kapitána, to si pamatuju, Děti kapitána Granta, protože to byl výborný film. A to se ještě dělalo na Smíchově. Ve studiu Sport, dneska je tam studio Virtual, které taky vyrábí dabing, takže to tam působí dodnes, ale předtím se v tom roce 50 se natáčelo ještě ve studiu ve Smečkách. No jo, ale to tam taky začínala televize vůbec, ve Smečkách jsme... To bylo Mevro a já si pamatuju, že já jsem dělala, ne zkoušky, ale prostě jedna z prvních. Já vždycky jsem byla jedna z prvních a pak mě někdo nahradil. Konferenciérek, teda tenkrát se neříkal. A to jsme dělali právě ve Smečkách, to nešlo vůbec ven. To ještě nikdo neměl televizor, ale to byly ty první takový zkušební... Jak bych to řekl, no, zkrátka vysílání, ano. Tak to bylo ve Smečkách, ale dabing jsem tam nezažila, dabing jsem zažila až na tom Smíchově. Dobře. Já tady možná říkám úplný blbosti, protože já už si nevím, to víte, mě je 1,90 a já nemám už toho pamatováka, to je jenom tak, co se mě vybaví. Podle údajů, které na Dubbingforu jsou, tak prvních 7 filmů, mezi nimi byl i ten Život v Kanafasu, Děti kapitána Granta, Zachránce matek a Blumova aféra. Tam pan hra daboval hlavní roli Karel Häger a dabovala jste tam i vy. Ale. A to byl německý film o nástupu socialismu ve 20. letech. A ten se měl, podle toho, co vím, dabovat právě ve studiu Smečky, kde jinak hrával filmový symfonický orchestr. Tak to musela být asi nějaká malá role nebo něco, prostě si nepamatuju, vůbec nepamatuju. Já si právě ty Smečky pamatuju s nástupem televize, ale že bych tam byla dabovala, to vůbec nevím. Dobře. Alzheimer, pan Alzheimer mě takhle pevně drží za ruku.
po několika filmech, které právě ve Smečkách byly natočeny, bylo právě zprovozněné bývalé kino, se přestavilo na studio Sport na Smíchově. A v roce 69 se zprovoznilo druhé studio v Michli, kino Sparta. V Michli, ano, na to se pamatuju. Adresa Leninova 69. To se pamatuju. Tam jsem taky nabavávala. Můžete vzpomenout na ta studia, jak to v nich vypadalo? Sport na Smíchově prý býval noblesnější. No to byl takový hezčí. Opravdu studio, kdežto tamto to byla náhražka víceméně, bych řekla. Obě byly zrušená kina, ale ten Sport byl zřejmě pro herce příjemnější. Byl v prvorepublikovém domě. A zřejmě se tam cítili lépe. No, protože tam bylo taky, tam dokonce, v té době, dneska už by to bylo nemožné, tam dokonce se prodávalo kafe a šampaňský, a já nevím co, ještě já si pamatuju. Tam jsem totiž, to sem nepatří, ale to je taková historka o Mildovi Kopeckým, který taky ze začátku daboval a pak už, myslím, málo co. A to bylo právě v době, kdy v 48. roce to bylo, kdy nastoupili komunisti a každý nosil takovou frčku tady červenou s, jako s tím emblémem a všichni si říkali soudruhu ty. No a my samozřejmě s tím Emildou, to jsme byli stejná generace, takže jsme si všichni tykali a my jsme na protest proti tomu s tím Emildou si tam dali šampus, jak jsem říkala, připili jsme si navykání. Zkrátka dobře jsme si potom celý život vykali, což bylo docela dobrý, protože s ním si vykat bylo lepší než no nic. A když byste teda mohla vzpomenout na práci jako takovou, jak to v těch studiích vypadalo? Ach, to byly smyčky ještě, že jo, to se... Řekněte mi všechno, co si... Co se mě asociuje, no zaprvé, že to trvalo dlouho, to trvalo třeba, já nevím, no nejmín týden, než jsem natočil film, možná, že 14 dní, to vám taky neřeknu. Ale pravda je, že to byly smyčky slepený a teď to šlo pořád dohromady. A teďka na to, kde máte začínat, tam byly červený křížky. A to bylo přesně tak, že jste tam začínal, tak před sebou ten text. Takže to bylo vlastně jednodušší, ale dával se daleko větší důraz právě na to, jak se to říká dneska. To jde. Víte, tady je úplně vidět, jak lidi to dělají sami a teďka ten druhý dělá odpovědi sám a že to nenavazuje, že nenavazují ty odpovědi najednou, co se týče důrazu a tak, na to, co ten se ptá, tak to tenkrát bylo úplně nemožné. A kdo vás do dabingu přivedl? Byl to pan Heger nebo někdo pan jiný? Heger vůbec ne. A jaký na to třeba on měl názor? No, pokud vím, tak ne, že by měl na to odmítavý názor, ale on byl herec, který sám se chtěl vtělovat do rolí a sám podle vlastního citu, pocitu, hrát role a tady se musel podřizovat tomu, co bylo natočené. Takže on k tomu, myslím, moc nepřilnul. A pro vás to, na vás to působilo, jak musela jste se dlouho zžívat s tím, měla jste problémy s tou technikou přijmout dechový rytmus někoho jiného? Jsem, a musím říct, že naopak, že já jsem byla, docela mě to zajímalo, jako se převtělit je blbý slovo, ale do toho vklouznout, do té osoby, do té role, kterou hrál někdo jiný. A já jsem jednou mluvila s někým, kdo mě daboval v Německu, to bylo písnička Za groš, se to jmenovalo ten film. A čirou náhodou jsem se setkala s herečkou, která to byla hlavní role, s herečkou, která to do němčiny dabovala. A tam mě říkala, víte,
to bylo tak jednoduchý vás dabovat, protože já jsem úplně to cítila tak, jak vy. A to mě hrozně potěšilo, že jako ten pohled na tu roli, že tím jsem vlastně i pomohla té herečce, aby to dobře znělo. No. Vy jste, máte zkušenost s češtinou a s němčinou. Vy jste dlouho žila a natáčela a natáčíte v německy mluvících zemích. Vy můžete porovnat češtinu a němčinu jako jazyk? Jaké jsou to jazyky, jak se vám v nich hrálo? Symbolizuje ostrost a přísnost němčiny také chování a vlastně natyrel Němců a Rakušanů. No právě chci říct, že třeba mezi Němci a Rakušany je velikánský rozdíl. Tam nemůžete říct řeč jakožto taková, nehledě k tomu, že tam je tolik nářečí a tak. Já si pamatuju, když jsem byla v angažmá v Düsseldorfu, tak jsme hráli Pygmaliona. A teďka tam se měsíce debatovalo o tom, co má být ta Liza Dulitlova za mít za nářečí, jestli Baborka nebo Štaja, no já nevím, jak se to, nebo Saska nebo tak, protože ty nářečí jsou tak jak se to jmenuje? Diametrálně odlišné? Ano, tak dokonce tak, že já bych řekla, že třeba čeština a slovenština to je jeden jazyk proti tomu, co tam třeba bavorština a sasština, nebo frýzština nahoře. To už je skoro angličtina. Dokonce i výslovnost různých slov, jako třeba normálně se ST čte jako Steiermark. A tam nahoře na severu říkají Steiermark. Mm-hmm. Tam není to š, nýbrž c, no tam je... Tam je spousta rozdílů a musím vám říct, že existoval, tak je už mrtvý, vynikající herec, Gerd Fröbe se jmenoval. Mm-hmm. A možná, že jste viděli toho Goldfingera, to byl, no tak jak se jmenuje, 007, 007, no ten. James Bond. Bond, tak v tom hrál, v tom. To byl americký Goldfinger a on v tom hrál, to byl jeden z nejslavnějších Jamesů Bondů, kde on hrál takovýho toho strašně zlýho a tam lítaly hlavy a třeba měli buřinky a v těch buřinkách byly nějaký ostrý dráty nebo co byla takhle a usekl mu hlava, jakovýhle věci. No. A nebo hrál v jednom filmu, to byl taky nevím, jak se jmenoval, zase takovýho vraha malých dětí. Zkrátka strašně známý herec. A teď si představte, že to byl Sas a on se té své sasštiny nemohl zbavit. A tam to bylo tak přísný v Německu. Každý divadlo, pořádný divadlo, mělo svého učitele němčiny. Mm-hmm. A když se někdo toho nemohl, tak nebyl v stavu, byl samozřejmě obsazován, ale jenom do takových rolí běžný. A tenhle ten herec, ten by byl býval opravdu skvělý, já nevím, král Lear, nebo ten by byl, měl tu kapacitu k tomu tohle hrát. A oni ho nikdy neobsadili, protože nebyl v stavu se zbavit té své sasštiny. No, tak daleko to šlo. Si myslím, že to je chyba. To je velká škoda určitě. No, no. Tedy asi spoustu německých herců. No, to je bavorština třeba, to je úplně, to už je zase spíš rakouština, že tam je, to je nepřeberné množství nářečí. No. A vy jste se tedy přizpůsobila, nebo jste měla, jste mluvila tak, jak jste se naučila? Já mluvím takovou čistou němčinou, víte, ono se říkalo tenkrát dávno, že v Praze je ta nejčistší němčina, jaká může být. Ovšem němčina pražských Němců. A to je jaká němčina? No to je ta čistá němčina, ta němčina, která...
Jako když mluvíte opravdu krásně česky, já nevím, já si myslím, že mluvím slušně česky, ale nikdy bych neřekla třeba ocet, nebo že ocet, že a tak. A dneska už se na to tak nedbá a všechno, když se řekne krásný a ne krásnej, tak už to zní trošku jako... Knižně. Jo, ano, knižně. Rozumím. No. Tak tohle to je v té němčině. A to je taky taková ta divadelní němčina neustále, kterou se tedy na těch jevištích mluví. Že na těch hlavních, jako je Burgtheater, jako je Hamburský, no ta, v Berlíně a tak, na těch velkých jevištích, velkých divadlech, tam je nepřípustný, aby se mluvilo nějak jako, jako tady už je to úplně nerozumí někdo nebo nerozumí. Tam je to opravdu ta čistá němčina a srozumitelná. Vy jste v Německu nebo v Rakousku měla možnost se dostat taky do dabingu, nebo... Ne. Dabing, víte, co jsem dělala v dabingu? V nemocnici na kraji města jsem dabovala Ninu Popelíkovou do němčiny. To byl dabing, který se dělal ale v Praze. To tak. Ano. A spolu režírovala ho Blanka Nováková. Myslím, jo, to už si nepamatuju. A to byla ale už to byly ty dotáčené díly, ten díl 14 až 20, nebo jste ji dabovala od začátku? Ne, ne, od začátku, to já tady vůbec nebyla, když se potom točily ty další díly. Protože nejdřív se natočilo těch prvních 13 dílů, no, a potom no, se na základě požadavku... A tohle požadavku... to bylo, já jsem dabovala těch prvních 13 dílů Ninu Popelíkovou. A jak se vám dabovala? Dobře. Dobře, mě to nedělalo potíže. A jak byste popsala ty německé kolegy, kteří to dělali? A vůbec, když slyšíte Němce, německy nadabovaný film, jak to na vás působí? Děláme to my Češi, nebo dělávali jsme to my Češi lépe? Já nevím, my jsme měli takovou tu dobrou pověst, ale hlavně jsme měli tu dobrou pověst, že jsme si to tady říkali. Já myslím, že v tom nebyl velký rozdíl, pokud se to dělalo opravdu, opravdově. Já nevím, jak se jmenovala, to byl Tony Curtis a to byl takový seriál americký. A to si tam vymýšleli herci, dokonce ty to dokreslovali. To byl senzační dubbing. Když měli ti herci dobrýho režiséra, a když se dali dohromady, aby tomu třeba v komedích, aby tomu dali ještě jiný ten humor, protože samozřejmě, že vykládaný vtip v angličtině je něco jiného než v češtině nebo v němčině. A ty to přizpůsobovali právě takovému tomu německému humoru, který není zrovna někdy pro nás veselý, ale pro ně ano. A oni to opravdu jaksi dosáhli takových met, bych řekla, že to dostalo nějak první cenu za dubbing. A přitom velice, no ne, velice málo, prostě zůstal z toho ten základ, ale ten vtip a tak byl vymyšlený. Vy jste taky překládala Křemílka a Vochomůrku. Jo. Říkala jste, že to šlo, že vám to šlo docela těžce, jo. Ten překlad. Jo. Můžete o tom něco říct? Jak... Já nevím, já jsem to potom natočila na desky, že, který se slušně prodávali, ale jako zase velká sláva to nebyla. A ono je to tak typicky česky a už jenom ten Křemílek a Vochomůrka jsem tomu dala Šlaumílek a Fifimůrka se jmenovali ty moji dva hrdinové. Já vám ale vůbec neumím překládat. Mně ty dvě řeči jdou takhle paralelně vedle sebe. Já když dneska, já bych nemohla nikdy takhle přímo překládat, jako jsou prostě lidi, kteří slyšejí něco a okamžitě to překládají. Ne, to vůbec nedovedu.
Nehledě k tomu, že právě každá ta řeč má svoje niance a nevím, no, takže se mi i tohle to špatně, já jsem překládala víc věcí a mě to dalo hroznou práci. Já neříkám, že to potom v tom posledním, v té poslední fázi bylo špatný, protože jsem si dala opravdu záležet. Strašně záležet na tom, ale ne, už bych nechtěla. Dnešní odpůrci dabingu říkají, že to, že dabujeme filmy, že nás odpoutává od znalosti cizích jazyků, že díky tomu vlastně mluvíme špatně anglicky. Já sám osobně si myslím, že to není pravda. To tež, no to je úplný nesmysl, protože podle toho, tak já nevím, mám kamarádku, taky nevím, jestli ještě žije v Americe, která utekla, která neuměla ani slovo anglické, seděla tak dlouho u televize, asi tak 5-6 let, než trošku začala rozumět. To je přece úplný nesmysl. A nehledě k tomu, že to teda by někde třeba v tom Německu samozřejmě, jako je ta angličtina úplně samozřejmá už dávno. A vůbec všechny jazyky, které se tam učí, francouzštinu a italštinu, španělštinu hlavně. No, to kdyby se měli učit z toho, jaký jsou tam filmy v originále, no to by se nikam nedostali. To je nesmysl, jazyk se učí jiným způsobem. Musí být člověk hozenej tam a pak to jde. A navíc to hrubé rozumění z těch amerických filmů, to vlastně nemůže nahradit dobrý překlad, který je něčím jiným než mechanickým převodem synonym, ale především stejnými pocity, stejnými city. To samé musí zažívat divák v cílovém jazyce jako ten přesně z výchozího jazyka. Přesně tak. A to je asi to, proč já osobně s tou tezí těch antidabingových mluvčích já to nesouhlasím. Nevím, že tohle existuje. Ne, no tak to je pro mě to už úplná samozřejmost, bez toho by to nešlo. Bez dabingu. Nehledě k tomu, že někdy, jak jsem se už zmínila o tom Louis Dauphinézovi, tak se někdy podaří opravdu tomu herci ještě něco přidat a je to krásný. A ty filmy a ten herec je u nás populární a lidé mají širší, díky tomu širší ano. obzory. Ano. Vy jste mi říkala, že jste v Düsseldorfu působila jako vyučující? Jo, já jsem učila. Můžete Němce, o tom něco taky? Němce, německy. Německé herce nebo? Německé jako budoucí na univerzitě, na takový teda AMU jejich, jsem učila Bühnensprache, tedy jevištní řeč, herce právě, protože tam taky byli různí lidi z různých regionů, kteří mluvili různě, a tak to jsem, ano, jsem učila. A jaké jste na to měla postupy nebo techniky, co jste používala? To bylo mý štěstí, že já jsem kdysi v antikvariátu tady, a mně se to tak zalíbilo, koupila takovou knížku německých takových různých slov, které jsou si podobné a nejenom synonyma, ale já to tady mám, ale to teďka nebudu vytahovat a to je strašně zajímavý. Jo, ale říkám, to je knížka, kde prosím vás, já Die Kunst des Sprechens se to jmenuje. A to je tady třeba, čekajte, já mám něco to, no, nebo tady. Třeba bitte, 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 dicke, tücke, decke, brillen, prähen, brüllen, bündel, binden, ritten, retten, rütteln, sünde, sind, sende, sprünge, springen, sprengen,
müssen, missen, messen, Mitte, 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 gerecht, Gericht, Gerücht, flieht, flüchtet, verbinden, verbünden, necken, nicken, recken, rücken. Die rozdíly mezi tím ü a i a vy to možná neslyšíte, ale to je strašně důležitý tohle a vy na tom jevišti, aby bylo to zřetelné, protože ty slova se mění jenom tím, jako u nás třeba, já nevím, já teď na nic nepřijdu. A jak dlouho jste tam působila? 3 roky. Pak jsem se vrátila do Vídně, do Burgtheatru. A když se ještě vrátíme do Čech, do Prahy, můžete ještě k těm studiím Sport a Sparta něco říct? S jakými režiséry jste se, kdo vám byl nejsympatičtější? Tak já měla ráda Žáčka. To byl takový z těch starých vynikajících dubbingových režisérů a on byl jináč režisér. Já jsem s ním dělala i v divadle, třeba tu Julii Kouzelnou od MUMA. A ten, jo, víte, tak vždycky, jak jsem říkala, člověk jako herec čeká na roli a když ji dostane, tak Heger vždycky říkal, ono zahrát takovou dobře napsanou velkou roli je lehký, ale dostat ji. No a teďka takový ti hlavně velice známí herci, to jsou ti, kteří dostávali ty role. To neznamená, že jiní, kteří ty role nedostávali, by byli bývali horší. Neměli štěstí, zkrátka. Tak. Takže to byl Ludvík Žáček, to byl režisér a ředitel taky hudebního. On byl ředitel Karlínského divadla, jo. A Irena Skružná nebo Blanka Nováková, můžete nějak popsat jejich, na čem třeba oni nebo oni trvali, jaké měli metody nebo vás nechali za mikrofonem prostě tvořit? Tenkrát samozřejmě v těch začátcích, pak už to tím dál, tím to bylo nějak tak rychlejší a už se tak nikdo nestaral o ty přízvuky nebo já nevím co, ale ze začátku se velice dbalo, ale to byla i Irena, i Blanka, že velice pečlivě sledovali, co kdo řekne a důrazy na slova a tak. A třeba v těch 70. a 80. letech pozorovala jste nějaký tlak už na zrychlování té výroby tenkrát? Když já tady potom nebyla. Nesmíte zapomenout, že já jsem byla dlouhý leta v tom Německu a v Rakousku a pak, když jsem se vrátila, tak už jsem nic nedělala. To jenom vím od kolegu a tak by tam byli. A vy jste se vrátila do Čech kdy? V jakém roce? To bylo s maminkou, že jo? 78, 79. Ježišmarja, tak nějak těch letech. A ještě něco k režisérům, třeba k panu Klosovi nebo k... No, s těma jsem se všema dělala, ale já nemůžu říct, že jsem viděla v nich velký rozdíl. Takže ten rozdíl srovnat. Byl právě v době, kdy ještě byly ty smyčky a kdy se dával důraz právě na ty dialogy a tak. A teďka už je to čistě, bych řekl. Já nevím, já říkám, já tam nejsem. A čistě na tu technickou záležitost teďka, že jo, protože jeden dabuje tohle, druhý dá, pak se to dá dohromady a vůbec to nepasuje, nebo pasuje. Koho jste znala osobně? Tady penzion Volanka, Erika Pelikovský, to byla výborná herečka v Berlíně, která odešla z Vídně, ve Vídně bylo takový komunistický divadlo, který se jmenovalo Skála. A odtamtud odešli prostě všichni do Berlína, celý ten soubor.
A ta Erika Perikovský, to byla taková jejich nejslavnější herečka. A hrála taky právě, já jsem hrála s Karlem tenkrát Drahýho lháře a ona to hrála v Berlíně a ještě jsme se šli na to podívat. No to tady vůbec není. To taková známá francouzská herečka. Vražla v Orient Expressu, to si pamatuju. To tady není a přitom to byl, to tu není. Aha, je to možné, tohle je prostě jenom asi menší část vaší práce, nemáme kompletní seznam, bohužel. A to je škoda, protože to bylo právě, to byla velikánská role a s Jiřinou Jiráskovou jsme to dělali hrozně rádi a byl to jeden z takových těch moc dobrých. To byl francouzský film. Francouzský. Není to to. To se nedá nic dělat. A po revoluci teda už jste v dabingu nic nedělala? Ne, vůbec ne. Já taky ani nevím, jak se to teďka dělá, to doma. Nějak naštudovávají, nebo já nevím.